Díky. Vítejte u tohoto videa. A je to vám Aha. tady je podporná, ale tady jste se povedla. Takže my tady děláme fotky. Že? A Nemyšlená, dívej. jo. A jsem tady s Dancou, Roxy. A tady jedeme do Kohoutovic. Tady máme bonbon, vidíte? A jedeme tudy. Tady si dělá fotky. Promiňte, že je to tak rozmazaný, ale mě to fotoaparát nebere. Tak ne už, jo? To je krutý. Taky Dany natáčej. A taky promiňte zasekání nějaký. A dáme stop teď. Tak a jedeme okolo. Víš, podle čeho to vím, protože tam bylo to koupaliště. No tady je krásného. No prostě krásné. A my jdeme úplně přímo k tady, jakoby. To je dobrý, když tak jede rychle. Tady v tomto zelený, vidíte to? No. Aha. Takže vždycky už koukat, jestli jeho kamarád není To je krutý. Dopředu. je vždycky dobrý. My tam vždycky jste to chodívali, ale mě prostě nejvíc baví takový to na nohy, že si to houpe. Tak my to zase stopneme, že? Ahoj. Na. To bychom se mohli projít k lesu, jestli chcete. Jo? Jo? A tam je les nějaký. Možná poslyšet, tam se dá slít. Měli bychom oheň ze strany vody. Ty to jsou venkovní botičky. Tu. Takový jsem taky měla. Tak? Ne, já ti řeknu vtip. Můj děda říká šneku lubínci a slimáku bezdomovci. Na chatě vidíme slimáka. Jo, tam je bezdomovec. A jo, kde? Co? Pomoc? Já se vždycky leknu, že je to normální bezdomovec. Pár lidí bude ve videu. Neuškodí. Já natačím zad. Kdo nejde k tomu a já. Jo. Siemens. Trojíšťka. Koudelka. Z toho. Ne. Jo, koudelka.
Onezad? Koudelka, nebo potom je to, myslíš to děcko, jak byli na Jo, v těch horách, na Jo. tom náboře. to jsou krokodýly nebo nějak tak. Sanitka. Krokodýly. Jo, Všude samý sanitky, co se všem těm lidem stává. Jela jsi někdy v sanitce? Koudelka, to je z těch krokodýlů, ne, jak se to jmenuje? krokodýl, jak je krokodýl. Ne. No, Jo. Jak se to jmenuje? jak se krotí krokodýly. Jo, jak se krotí krokodýly. Koudelka, Koudelka, a ten koudelka byl chytrý. A mě ho bylo líto, ten přišel tento, Tak asi zase to stopnem. policajtní zase. Já jsem je nenatočila. Kde? Tam už jenom jeli. Takže přišli se o policii.